Ztratil se mi soused, mladý kluk. Něco na tom šíleně nesedí. Chyba v datech, a ne to nežda. Proč? Někdo tady kšeftuje s ruskýma zbraněma, který projíždějí nejméně přes 3 státy. Vy jste z vojenské prokuratury? Co je to tady za hru? Já vím jenom, že to je šifra. Neumím ji rozluštit. Je v tom systému. Takže kdo po vás jde? To zjistil. Vy netušíte, čeho jsou schopni. Rédl. Potřebuji tvoji pomoc. Premiéra 11. listopadu na Jedničce.